Amiši, pokud milujete nejen Itálii, ale také Vánoce, Natále a zajímá vás, jaké největší rozdíly se najdou mezi českými a italskými Vánoci, tak tohle video je přesně pro vás. Prvním bodem, který se poměrně liší od českých Vánoc a těch italských, je vánoční cukroví. Italové vánoční cukroví, nebo spíše Italky, ani náhodou nevypíkají tak jako my. OK, možná si řeknete, no ale co takové toskánské mandlové ricciarelli, anebo všechny ty různé sušenky, které s náma, Míšo, sdílíš. No jo, ono záleží prostě zase na regionu. Jsme v Itálii, Itálie je veliká a každý ten region si tak dělá trošičku to. A výjimkou samozřejmě nejsou ani Vánoce a vánoční kuchyně, ale zase na druhou stranu díky tomu můžete poznat spoustu regionálních dobrot, protože opravdu každý ten region na severu, ve středu a na jihu Itálie má své regionální speciality. No a co tedy ty biscotti di Natale, to vánoční cukroví? Jak už jsem před chvilkou naznačovala, například toskánské ricciarelli, ano, zrovna u nás v Toskánsku, kde mimochodem žiju, kdo by ještě nevěděl, tak najdete poměrně velkou spoustu vánočního cukroví a různých vánočních koláčů. Specialisté jsou na to také dokonce na jihu Itálie, ale pokud třeba pojedete na sever, tak tam to bude spíše o panettone a pandoru. Samozřejmě neříkám, že na severu Itálie nenajdete žádné slavnostní biskotiny, sušenky, cukroví. Ale co si budem, opravdu to není tak jako u nás v československých domácnostech, kdy ženy už od začátku adventu vypíkají na balkón uskladněný krabice. Italiáni, pokud nejste opravdu taková ta hospodyňka, která ráda vypíká a vyvařuje, tak si většinu tady těchto vánočních cukroví a různých dalších dobrot preferují koupit. A to jak od nějakého kvalitního pastičére, cukráře, anebo samozřejmě, jak jste mohli vidět v minulých videích, tak supermarkety jsou tady těchto dobrot opravdu plné. Další věcí, která odlišuje české Vánoce od těch italských, je vlastně vůbec to, v které dny je slaví. Moc dobře víme, že v České republice u nás nejkrásnějším dnem je právě už 24. prosinec, neboli Štědrý večer. No jo, ale Italům pravé Natále, tak jako například i v Americe a všude jinde ve světě, začínají 25. dišembre. Věděli jste to? Italové samozřejmě milují oslavy a zejména co se týče jídla a posezení s rodinou a amíši. Takže ano, i oni 24. prosince, alespoň většina z nich samozřejmě taky zase záleží na regionu a na daných zvycích a tradicích té rodiny, ale i oni 24. večer usedají ke štědrovečerní večeři a říká se tady tomu Vigilia di Natale, kdy je obvyklé jíst rybí menu. Tutto di pesce. Takže 24. večer Italiáni tutto di pesce. Všechno ryby. Od předkrmu až po hlavní chod. Do dezertu ty ryby samozřejmě necpou. No a pokud byste rádi třeba zrovna poznali primo piatto natalizio italiano, které je s uzeným lososem a s granelou di pistáky, tak nezapomeňte mrknout potom pod video, protože tam pro vás mám odkaz, který směruje k balíčku, který jsem pro vás letos vytvořila, a to je italské vánoční mlaskání. Terza differenza, třetí rozdíl, je albero di Natale, zdobení vánočního stromečku. Představte si, že Italiáni své stromy do obýváků i na náměstích vystavují už od 8. prosince. Od dicembre, 8. prosince totiž v Itálii slaví Immacolata Concezione, což je katolický svátek, který znamená neposkvrněné početí Panny Marie, ale pozor, z kostela to přešlo do celé Itálie, takže jde ostatní svátek a právě v tyto dny se rozsvěcují alberi di Natale na náměstích a i v domácnostech. Stejně tak vlastně Italky začínají už jakože to zdobit doma, že jo, všechno rozsvěcovat, uklízet. No a já samozřejmě nebudu výjimkou, takže pokud vás tohle všechno zajímá, tak mě sledujte i pro další videa, protože pro vás budu samozřejmě chystat i vlog, co se týče albero di Natale. Pojedeme spolu na různé mercatiny, jak do Florencie, tak pravděpodobně i do Areza a spousta
spousta vánočního italského obsahu. Pokud se vám tak dnešní video líbilo, nezapomeňte mu dát like, odběr tomuto kanálu, aby vám neunikla ani ta další. No a budu moc ráda, pokud mi do komentářů dáte vědět, zda vás tohle téma rozdíly mezi italskými a českými Vánoci zajímá, protože samozřejmě v kapse jich mám stále spoustu a můžu na vás příště vybalit i další diference. Mějte se krásně a nezapomeňte mrknout na ten odkaz pod video, kde si můžete užít italské vánoční mlaskání. Čau, čau!